Sigma Olomouc zvládla fantastický comeback proti Esobě a já na vítězném rozhovoru můžu přivítat marksmana Sigmy Olomouc SK. Tak Luky, vítej tady a co nám povíš k téhle hře, jak to vlastně pro tebe probíhalo, protože těch prvních, dejme tomu 20 minut, úplně nevypadalo, všechno bylo na straně Esoby, tak jak jste komunikovali, jak jste to dokázali nakonec otočit, trošku nás proveď celou tou hrou. Zdravím, hele. Tak já jsem věděl z draftu, že když dostanu 3 itemy nebo 2 itemy, tak by ty fighty měly být jako v klidu hratelný. Tak říkal jsem mu to svýmu týmu, ale nějak jsme to nerespektili. A no, takže jsme dali trošku sobě lead za začátku, bohužel. Jsme se tu udělali těžší zbytečně. Ale pak, jak jsme se dostali do fightu, tak jsme viděli, že můžeme úplně v pohodě vyhrát. I když jsme byli jakoby v nevýhodě, takže jsem věděl, že to bude v pohodě. OK, kdo u vás má to klíčové slovo, třeba ve fightech, nebo celkově, jak přistupujete nad tou hrou? Seš to třeba ty v rámci zkušeností, nebo dvojce, support, jungler, jak to třeba v týmech bývá? Mm-hmm. Tak hele, většinou to koluje ten, Fallen a Zimba, co se týče jako hry, ale co se týče fightů, většinou už hru senu, má nějakýho varuse, takhle, tak to koluje já, většinou ty targety. A sám to vychází, přijde mi, že jsme naše teamfighty dost fixli oproti začátku, za to jsem fakt rád. A takže většinou to callu já a late game, mid game se tak jako dohodnem, co si myslíme, že nejlepší play. OK, a jaké je teď vlastně tvoje očekávání? Porazili jste SOBU, liga je hodně vyrovnaná, tak jaký jsou tvoje osobní cíle a co třeba očekáváš v rámci zlepšení vašeho týmu? Kam bys se chtěl posunout? Co je pro tebe zatím třeba pro ten spring split hlavním cílem? Mm-hmm. Takže asi měli jsme jako dost problémů v začátku, který jsme museli fixovat, jako nejdůležitější byla komunikace, kterou si myslím, že jsme fixli. Mm-hmm. A hlavně tam šlo o propojení s Fallenem a s Bendou, aby se jako více hráli, což už si myslím, že je lepší a lepší. A hlavně náš největší struggle byl team fighting v začátku, co jsme skrimovali a v začátku ligy to šlo vidět, jsme prostě měli lead a stejně jsme prostě prohráli ve fightech. Což se dost fixlo, takže to jsem rád. A co se týče jako věcí do budoucna, tak uče plán je furt playoffs. Já kdybych nedal playoffs tenhle split, tak bych byl jako dost zklamaný. Myslím si, že náš tým na to má určitě potenciál. A uvidíme, no, snad to dopadne. OK, vnímáš kromě Entropiku v lize někoho jako velkýho soupeře, protože většina týmů dropuje ty hry nebo ukazují nějaké slabiny, tak co je podle tebe třeba top trojka, když pomineme Entropik, nebo kdo je podle tebe nejtěžší soupeř? Učuje Suba furt. Okay. Sice se jí nedaří, na scoreboardu to tak nevypadá, ale furt si myslím, že je Suba jako na papíře prostě je to silný jako to silný roster, takže Esoba Entropik vedu furt jako nejsilnější. OK, tak jo, já ti moc děkuju za rozhovor, přeju ti hodně štěstí do budoucna a teď na závěr, kdyby si chtěl cokoliv vzkázat fanouškům, rodině, kamarádům, tak máš prostor. Mm-hmm. Tak já bych chtěl poděkovat, že fandíte, začátky byly těžký, ale věříme, že teď přichází ten comeback, takže díky za podporu, vás nebudeme podporovat dál a zdravím všechny svý kámoše, mamku a uvidíme se příště, čau. Tak jo, tak se měj, ať ti to vychází co nejlíp a hodně štěstí po zbytek splitu a teď vám ty playoffs vyjdou. Díky moc a měj se hezky. Tak Tome, to byl Lukáš, marksman Sigmy Olomouc. Pořád vnímá Esobu jako top 2 soupeře. A teď si zvládl top 2 soupeře porazit, takže třeba možná papírově to tak být nemusí, herně zatím taky ne, ale pokud to tak vnímáš, tak si právě porazil jednu ze dvou Nemesis a můžeš mířit do playoffs. Myslím si, že v rámci toho mentálního nastavení je to velmi dobře.